to nemůžeš srovnávat. Hanech je nejlíbeznější květ v mém sadu. Ale tam, odkud přicházíš ty, není poušť, ani velbloudi, dokonce ani datle. Za to máme věci, které si ještě nikdy neviděl. Já vím, vy máte podivné mravy. Když vám pocestný prokáže nesmírnou čest tím, že se u vás ubytuje, musí za to platit nájem. A když někdo plní Aláhův příkaz a pilně pracuje, je za to trestán daněmi. Čím víc pracuje, tím větší platí daně. Ta naše civilizace není zrovna rajská zahrada. Někdy jde člověku na nervy, ale tak zlá, jak si myslíš ty, zase není. Až přijedem do nějakých končin, kde začíná civilizace, musíš mi na to upozornit. Hned se k ní otočím zády. To nebezpečí zatím nehrozí. Pane, Omar skočil do vody. Pozor, ať se nesplaší koně. Držte je nakrátko. Pojďte honem. Halefe, pušku. Přinesu ji. Hej, Anto! Halefe, ty mě kryj. Sidi, co tomu řekne tvá noha?